Hildegarda Cecílie Haniková, neboli Krásná Hilda, jakou dostala přezdívku od místního tisku dnešní vražetkyně. Ačkoliv neměla bych možná úplně říkat vražetkyně, protože se velmi rychle dozvíte, že dnešní kauza je taková nejen pikantní, ale trošičku zajímavá, protože ubohá Hilda je dost možná, že byla do toho celého jenom namočená. A dnešní kauza je krásným příkladem toho, jak tisk dokáže zmanipulovat názor většiny lidí a troufnu si říct, že možná i ovlivnili ten trest, který Hilda dostala. Nebudu předbíhat, ale možná bude trošičku překvapení. A vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Po týdenní přestávce, kdy jsem ležela v posteli s čajem a potila se, jsem tu zpět a mám pro vás další ženu vražedkyni a opět to bude historický příběh, protože se budeme pohybovat ve 20. letech 20. století a naší hlavní protagonistkou je tedy Krásná Hilda, neboli Hildegarda Cecílie Haniková, mladá dívčina, která spunktovala vraždu svého manžela. Řekněme to takhle, hodně zjednodušeně. Nicméně, je to mnohem složitější příběh, než jenom takto. A my si povíme všechno o něm od začátku až do konce, kde se narodila, kde se vzala a jak to celé vlastně skončilo. Hildegarda Cecílie Haniková, rozená Charvátová, se narodila 21. července v roce 1902 v Rakousku ve Vídni. Její otec Jan Charvát byl zámečníkem a její matka Františka Charvátová byla porodní asistentkou. Rodina měla dvě děti, tedy Hildegardu a ještě Jana Charváta, takže bratra Hildegardy. Celá rodina se v roce 1905 přestěhovala z rakouské Vídně do brněnských Židenic. Otec Jan Charvát se nechal zaměstnat v továrně Austria, odkud byl ale poměrně brzy propuštěn z důvodu krádeže. Matka začala pracovat v brněnské nemocnici jako porodní asistentka, nicméně si poměrně dost rychle začala přivydělávat nelegálními potraty, které prováděla. A ačkoliv je to samozřejmě nelegální, tak těch zákaznic měla poměrně dost, takže si rodina Charvátova žila nad poměry, troufnu si říct. V roce 1913 otce, pana Charváta, nechala jeho manželka s dětmi přesunout do ústavu pro chorobomyslné, kde následně později zemřel, a to prý z důvodu, že trpěl nevyléčitelnou postupnou paralýzou. K tomuto tématu se ještě potom ke konci vrátím, protože kolem toho panuje trošičku zajímavost, ale prozatím stačí tedy říct, že paní Charvátová ovdověla a musela se nyní sama starat o své dvě děti. Hilda vychodila německou obecnou školu v Židenicích a poté nastoupila do měšťanské klášterní školy, kterou vychodila. A následně také si udělala jednoroční kurz při Ruprichově obchodní škole v Brně. Během tohoto studia jí také matka zařídila novou práci, kde dělala vychovatelku. A nedělala ji ale v Brně, ale v maďarském Siofoku. Po poměrně krátké době se zase vrátila zpátky domů za maminkou. Maminka, jak jsem zmiňovala, tedy těmi nelegálními potraty si přivydělávala spoustu peněz a naučila tak sebe a i svoji dceru a svého syna žijící na vysoké noze. Často obráželi různé večírky, chodili do drahých vináren, na různé akce, krásně se oblékali, používali drahé francouzské parfémy a prostě snažili se dostat do té vyšší společnosti. Na čemž není absolutně nic špatného, pokud si na to vyděláváte, i když tedy takým ten zdroj jejich financí nebyl úplně košer, ale pořád nekradli aspoň. V roce 1917 vdova Charvátová prodala jejich rodinný domek v Židenicích a přestěhovali se se svými dvěmi dětmi do brněnského centra, do bytu na Veselé ulici číslo 7. Paní Charvátová opustila svou oficiální práci porodní asistentky, protože jí ty nelegální potraty vydělávaly mnohem více a začala tedy oficiálně žít na vysoké noze. Měla dokonce tolik peněz, že mohla nejenom starat se a poměrně pěkně podporovat svoji dceru i svého syna, ale také si mohla vydržovat služebnou, která se starala o jejich byt.
Také podle všeho paní Charvátová ještě asi byla poměrně šťabajzná a měla velmi ráda pánskou společnost, kterou si poměrně dost často zvala i do jejich rodinného bytu. Později i Hilda uvedla, že právě matka byla zdrojem takového toho nemravného chování, které ji učila. A učila ji prostě, že si za peníze může koupit cokoliv. A dokonce Hilda tvrdila, že ji několikrát donutila i k prostituci, aby se prostě s nějakým mužem vyspala za peníze, což už je dost za hranicí toho žít si na vysoké noze, pokud to byla pravda. Že všichni Charvátovi si žijí pěkně, mladíčka Hilda je dokonce zasnoubená, matka jí vybrala dobrého nápadníka, ale vypadá, že asi nebyla Hilda s tím tak úplně moc spokojená, protože se seznámila s mladým a pohledným kapitánem československé armády jménem Karel Hanika. Hanika za první světové války bojoval ve francouzských a ruských legiích a po válce tak zůstal v armádě, kde získal post kapitána. Což není úplně špatný post, ale není to ani nějaká hodně vysoká šarže, která by byla spojená s velkým platem. Což bylo trnem v oku právě paní Charvátové. Ta pro Haniku neměla absolutně žádné dobré slovo a nebyla dvakrát nadšená, že se Hilda rozhodla zamilovat se do někoho jiného, než ona jí vybrala. Takže rozhodně nepodporovala sňatek těchto dvou lidí, ale asi upřímně nemohla nic dělat, protože 28. července v roce 1921 se konala svatba a z Hildy se tedy stala Hildegarda Cecílie Haniková. Vypadá to, že manželství bylo šťastné, Karel i Hilda se měli moc rádi, byli těm mladí lidé, ale začínalo to skřípat bohužel poměrně brzy. Bydleli ve stejném bytě s Charvátovou, která neměla Haniku ráda už od začátku, takže to je jedno takové skřípající kolečko. Navíc Karel byl spíše takový klidný, uzavřený, samotářský, chtěl mít prostě klasickou rodinu, chtěl mít ten svůj klid, děti a podobně. Hilda, protože byla masírovaná už od mládí svou matkou, že si musí užívat a večírky a kavárny a společnost, tak prostě chtěla hodně chodit ven, byla hodně taková společenská, hodně extrovertní a tak prostě začalo to skřípat. Karel takový rozhodně nebyl a Hilda zase chtěla jít hodně ven. Navíc začaly narážet i na tu finanční část manželství, kdy dokonce Charvátová údajně uvedla, že ji musela nějakou dobu sama živit, protože si prostě Hanika nebyl schopen vydělat dostatek peněz. Že to byl prostě jenom nějaký nižší kapitáníček a že měl málo peněz a nemohl prostě uživit její ubohou, úžasnou a šlechetnou Hildičku. Jaká asi byla atmosféra v té rodině, vám může trošičku popsat i taková maličkatost, jako je název deníku Karla Haniky, který si psal, a takový poměrně dost depresivní název, který se rozhodl tomuto deníku dát, protože jeho deník se jmenoval Mé manželství, jeho vznik a neštěstí, napsáno k vysvětlení a výstraze druhým. Takže to asi nebyl úplně moc spokojený muž ve svém manželství. Nicméně Karel musel svoji manželku opravdu milovat, protože nechtěl se s ní rozvést. Na toto téma samozřejmě ta diskuze došla také. Hilda už toho měla dost a samozřejmě předpokládám, že ji našeptávala do uší právě její matka s tím, že když už teda tě není schopen uživit, tak se s ním prostě rozveď. Já ti pak najdu nějakého bohatšího chlapa a budeš se mít lépe. Navíc dostaneš půlku jeho majetku. Ale Hanika o tom nechtěla vůbec slyšet. Rozvod nepřipadá v úvahu. Takže tam právě nastal ten zlom, kde přišlo na mysl, není tak úplně stoprocentně jisté, koho jako prvního, ale došlo na ten nápad s vraždou. Jak se zbavit toho manžela, kterého tak úplně člověk zrovna nechce a on se s váma nechce rozvést. Jestli na to přišla Charvátová a nakukala to mladé Hanikové, nebo na to přišla sama Haniková, to už se dnes nedozvíme, protože samozřejmě u soudu potom na sebe všichni házeli vinu navzájem, nicméně výsledek je stejný. Po určité době začala matka se svou dcerou kout ďábelský plán, jak se ubohého Haniku zbavit. Co mi přijde takové smutné, je vidět, že Karel Hanika se opravdu snažil to
jakoby dát dohromady, nejenom se svou manželkou, ale dokonce i se svou tchýní, protože v roce 1923 obě ženy poslal do lázní, nejdříve do Mariánských lázní, poté do Františkových lázní, aby si tam prostě užili, zrelaxovali a pokud možno, aby si to trošičku mezi sebou všichni tři tak jako viděli dohromady. Nicméně bohužel tyto dvě ženy využily této návštěvy lázní spíše k tomu, aby se ještě více spikly a aby přemýšleli o detailech, jak se chudáka Karla zbavit. Paní Charvátová totiž si samozřejmě nechtěla špinit ruce, stejně tak jako nechtěla, aby si špinila ruce její dcera. Vymysleli tedy, že do toho namočí třetí osobu. A padl jim celkem do oka mladý 18-letý bratranec Hildy Jan Veselý. Chudák Honza byl totiž tajně do Hildy zamilovaný a byl skoro schopen udělat pro ní cokoliv. Navíc Hilda byla naučená maminkou, uměla prostě ten šarm trošičku použít a tak se obě dvě domluvili, že zkusí přemluvit Jana, aby to celé provedl pro ně. Tedy ještě před návštěvou těch lázní, tak navštívili právě svého příbuzného Jana Veselého, který žil v Nosákově u Benešova a začali mu podsouvat vymýšlenou storku. Začali mu vyprávět, že chudáček Hilda je týraná žena, že jí Karel bije, že jí psychicky týrá a že se bojí o svůj život a že by tak ráda prostě se ho zbavila, aby se zachránila. A protože Jan Veselý měl slabost pro svoji sestřenici, rozhodl se tedy, že dobře, že jim s tím pomůže. Ale nutno dodat, že nebyl nějaký úplně hrdo toho, pořád tak nějak tajně doufal, že k tomu samotnému aktu nikdy nedojde. Přemýšleli, jakým způsobem se Karla zbaví a nakonec se rozhodli, že ho zastřelí, že to bude asi nejrychlejší způsob. Problém byl v tom, že ani jeden z těch tří lidí neměli zbraň a neměli ani zbrojní průkaz. A bez zbrojního průkazu vám nikdo zbraň neprodá. Paní Charvátová s Hildou si trošičku naivně mysleli, že bude stačit jejich šarm v obchodě se zbraněmi. Jan Veselý tak trošičku doufal, že tohle je zastaví. Takže proto souhlasil dobře. Udělám to, pokud mi seženete zbraň. Navíc mu paní Charvátová ještě slíbila, že pokud to provede, takže je schopná mu zajistit velmi pěkné teplé místečko v bance, kde by měl docela dost vyděláno i do budoucna. Což zase 18-letému klukovi přišlo jako docela dobrá věc, takže proto tady nakonec souhlasil a čekal, jestli se mu tady ozvou s tím, že mají datum, kdy k tomu dojde a že mají tu zbraň. Tedy Hilda přišla, nakráčela do obchodu se zbraněmi a myslela si, že prostě zamrká očičkama a prodají tu zbraň. A velice rychle zjistila, že to tak jednoduché není, protože prodavač jí řekl, že bez zbrojního pasu jí žádnou zbraň ani náboje neprodá. Takže druhý pokus bohužel vyšel, protože Hilda měla spoustu známých a jeden z jejich známých tak zbrojní pas měl. A Hilda byla schopná opět svým osobním kouzlem a šarmem přesvědčit ho, že je to vlastně dárek pro jejího manžela k narozeninám. Známý tedy souhlasil a bohužel tu zbraň, včetně nábojů, jí opatřil. Hilda celá šťastná spolu se svou matkou běží k Janu Veselému, dávají mu zbraň a říkají, tady máš zbraň a už můžeme jít na to. Dohodnutý den D byl 29. srpna v roce 1923. Jan Veselý měl přijít, měl nějakým způsobem zabavit Haniku a měl ho zastřelit. Ženy úplně nezajímaly moc detaily, jenom mu prostě dali zbraně, řekli zbav se ho. A Jan Veselý furt přemýšlel, jak se toho zbaví. Nechtěl to udělat a dokonce mu trvalo několik pokusů. Takže se několikrát vracel zpátky k paní Charvátové a k její dceři a říkal jim, nevyšlo to, protože s ním pořád chodil nějaký voják, nevyšlo to, protože jsem ho nezastihl a tak dále a tak dále. Takže nebylo to prostě, že by šel rozhodnutý a rovnou ho zastřelil. Bylo tam několik pokusů, které mu nevyšly. Osobně si myslím, že nebylo tak úplně moc hrd do toho, aby to udělal. Myslím si, že několik těch situací si i mohl jakoby vymyslet zpátky těm ženám, aby třeba řekli, ježišmarjá, no tak to prostě nedělej, když to nedokážeš udělat. Tomu bohužel nedošlo.
Kapitán Hanika byl v tomto termínu, kdy si vymysleli tu jeho vraždu, tak na vojenských manévrech ve Skalicích nad Svitavou, takže ani nebyl doma a Jan Veselý tam musel dojet. Dojel ke kasárnám a už měl tady v plánu, co udělá. Ale pořád si nebyl prostě jistý a když vystoupil z vlakového nádraží s tou pistolí v kapse, tak se sám pro sebe rozhodl, že i hned po tom, co Haniku zastřelí, tak zastřelí i sám sebe, že spáchá sebevraždu. Nepovedlo se mu na poprvé tedy v té Skalici Karla zastihnout, takže se vrátil zpátky a oznámil to těm dvou dámám. Ty museli být úplně nadšené určitě z toho. Navíc jim tedy řekl, že zaprvé nemohl se ho sehnat samotného, takže se mu to nepovedlo. Také se jim zmínil o tom, že uvažuje o sebevraždě. Což ženy místo toho, aby se ho snažili nějakým způsobem trošičku sklidnit, nebo třeba opravdu řekli, tak asi to nemá úplně, je to na něj moc ten tlak. Ne, oni spíš naopak toho využili a donutili ho, nebo donutili, sepsali dohromady spolu s ním sebevražedný dopis, který by potom chudák Jan Veselý zanechal po sobě, kde se vlastně ke všemu přiznává s tím, že nemůže žít s tou vinou, že zastřelil tedy toho Karla Haniku. Což byla zase pro ně další alibi, protože by si řekli fajn, zbavili bychom se jeho, který teda to fyzicky udělal, nemohl by to napráskat, že jsme to my naplánovali a navíc máme ještě sebevražedný dopis. Že pro ně to fungovalo ještě jakoby bonus navíc, místo aby se trošičku nad sebou zamysleli. Jak jsem zmiňovala, po tomto pokuse se snažili ještě asi třikrát Haniku někde zachytit a zastřelit, ale nepovedlo se mu to, až nakonec definitivně po tom velkém tlaku ze stran obou žen 3. září v roce 1923 se tedy konečně rozhodl, že už to tady udělá bez výmluv, bez ničeho, půjde do toho. Na kasárnách se ale dozvěděl, že 43. pluk, jehož byl právě kapitánem, tak na Mazona není a že momentálně je v újezdě u Brna. Takže se vydal do újezda u Brna, navíc si zjistil, kde přesně kapitán Hanika bydlí. Došel k tomu místu a nechal si ho zavolat s tím, že má pro něj důležitou zprávu. A ta zpráva byla, že jeho žena je těžce nemocná, takže musí co nejrychleji odsaď odjet domů, aby mohl se o svoji ženu postarat. Samozřejmě Karla přesvědčilo a rozhodl se tedy, že opravdu půjde. Sezbíral si všechny svoje věci a vyrazili spolu na vlakové nádraží, že se vydají směrem domů. U dnešní vlakové zastávky Skalice nad Svitavou oba muži vystoupili a po takové úzké pěší cestě, kde museli jít za sebou, pokračovali dál. Toho právě Veselý využil, šel za Hanikou, nachystal si zbraň a vystřelil po něm dvakrát ze zadu. Jedna je rána, která byla ta první a byla to ta smrtelná, pronikla Hanikovi hlavou u levého ucha a prorazila mu lebku. Druhá střela pronikla do těla kolem pravé lopatky. Hanika tedy upadl na zem, byl na místě mrtev a Veselý přemýšlel, co s ním, takže jeho tělo zatáhl do bramborového pole a tam ho aspoň trošičku schoval. Odešel zpátky na nádraží, tam si koupil čokoládu, vydal se do Brna, aby tedy zaprvé oznámil, že se mu to povedlo a navíc, aby dostal peníze od Charvátové. Jakmile dostal peníze, tak se zbalil a rychle odjel ke svým příbuzným na Slovensko. Nicméně nebyl na svobodě moc dlouho, protože již 11. září v obci Selec u Trenčína ho policie zadržela. Hned u prvního výslechu Jan Veselý všechno vzal na sebe. Vypovídal takým způsobem, že to prostě vypadalo, že nikdo jiný, kromě jeho, na tento nápad se zabitím, i to zprostředkování té zbraně, všechno, že bylo jen na něm. Snažil se prostě, chudáček se snažil Hildu, její matku, tak zachránit před vězením. Nicméně policie ho velmi rychle uvedla do reality a to tím, že mu řekla, to je sice hezký, je to moc pěkný, že máte rád svůj sestřenici, že jste měl v plánu si ji vzít, ale víte o tom, že Hilda má asi 5 dalších milenců a rozhodně to není někdo, kdo by na vás čekal jako na nějakého hrdinu, který zachránil před týrajícím manželem. Když se to ubohý Jan Veselý dozvěděl, že Hilda to hraje na několik stran a že ho vlastně jenom okouzlila, aby udělal to, co ona chtěla, tak se probral a rozhodl se, že proč bych měl všechno házet jenom na sebe,
hodili prostě pod vlak, jak se říká. Takže řekl hlavně pravdu. Řekl, že všechno naplánovala ona, že to naplánovala spolu se svou matkou, že si dokonce pro něj přijeli a odvezli si ho do Prahy, následně tedy do Brna, aby to vůbec provedl, že mu zprostředkovali zbraň, že mu prakticky nakázali, jak to má udělat a on byl víceméně jenom loutkou v jejich hře. Což policistům už dávalo mnohem větší smysl, než to, co tvrdil poprvé. Takže si došli velice rychle pro paní Charvátovou a pro Hildu Hanikovou a začalo vyslýchání i těchto dvou dam. Soud byl naprostá fraška. Já vím, že po první světové válce lidi se neměli úplně moc dobře a i dneska si z nějakého důvodu lidi užívají pád mocných a pokud možno pikantní detaily z jejich soukromého života. Ale tento proces byl naprosto šíleně zmedializovaný. Ale nejenom, že by se prostě jako média tam zhlukla. Mně přišlo, jak kdyby prostě to i podporovalo. Ta policie a všichni, co pracovali kolem, tak jak kdyby podporovali ten mediální kolotoč. Lidé si o tom četli v novinách, Lidové noviny. Tam měli během soudu svůj vlastní stůl. Bylo tam minimálně 12 různých redaktorů, kteří prostě psali každý detail o tomto procesu. Byl tam vlastní malíř Eduard Milén, který zmaloval prostě celý ten soudní proces. Ty kresby, které mám k dispozici, jsou právě od něj. Takže opravdu hrozný kolotoč. Lidové noviny dokonce celé jedno vydání novin tak věnovaly pouze a jenom této kauze o krásné Hildě, jak jsem říkala, taky pojmenovali, která byla bestií, která nechala zavraždit svého vlastního manžela, ubohého kapitána. Což je sice pravda, ale nemusí se z toho dělat taková hrozná scéna. Opravdu lidi úplně hltali každé slovo a chtěli vědět veškeré detaily z toho života Charvátových. Takže samozřejmě vyplynulo na povrch ty potraty, které její matka dělala, to, jaká byla záletnice ta matka, jak si žili na vysoké noze, takže všichni na ní koukali prostě, ha, konečně někdo z bohatých, do kterého došlo. A takovéhle podobné názory během toho celého soudu proběhly. Samozřejmě plus spousta lží, nepodložených informací. Bylo řečeno, že Hilda musela spát se svým doktorem, když přišlo na to mimochodem během soudu, že doktor potvrdil, že Hilda je v 7. měsíci těhotenství, tak místo toho, aby se na to trošičku bral ohled a mohla si třeba například sednout během toho soudu, ne, musela se to tam odstát i přesto, že jí bylo špatně a řekla to veřejně, že jí špatně. Dokonce musel být ten soud i přerušen kvůli její nevolnosti. Ne, lidi prostě chtěli vidět, jak ta ubohá holka trpí jenom proto, že je bohatá a jenom proto, že jí někdo prostě chytil při něčem, co neměla dělat. Navíc, když oznámila, že je těhotná, tak všichni začali najednou přemýšlet, je to vůbec manželské dítě, nebo je to nemanželské dítě. Nějací sousedé, moc všímaví sousedé, začali vypovídat, že si myslí, že to je doktorovo, protože viděli oknem, jak doktor lehával v Hildině klíně a hladili pod županem a podobná taková. Takovýhle podobné informace se prostě dostaly různě na veřejnost, do všech těch novin a lidi to prostě hltali. Ten výsledek toho celého soudního procesu byl, bych řekla, odpovídající tomu, jak vypadal celý ten kolotoč. 3. 3. v roce 1924 zazněl zemským porotním soudem v Cejlu v Brně ortel nebo výsledek. Trest pro matku, tedy Františku Charvátovou, jakožto našeptávačku, byl 20 let těžkého žaláře, který byl zostřen jednou za čtvrt roku půstem a také 3. září, tedy na výročí toho zavraždění, měla být vždy zavřená do temné komory. 19-letý, ten 19-letý bratranec Jan Veselý, tedy vrah, který fyzicky zastřelil pana Karla Haniku, dostal i díky nízkému věku 3 roky žaláře, což je hodně málo, ale ano, dobře, byl to opravdu loutka. Hlavní star celého soudního procesu
Hildegarda Cecílie Haniková dostala trest smrti. Dostala provaz, aniž by fyzicky někoho zabila. Takže i když byla 7 měsíců těhotná. Takže to je takový trošičku nepoměr. Jsem jenom pro, aby byli našeptávači a ti, co si objednávají vraždy, velmi přísně trestání, ale tohle mě přišlo docela dost kruté. Takže Hilda nastoupila do vězení a měla čekat tady na trest smrti. Mezitím porodila ve vězení, nebo spíš ve vězeňské nemocnici, dceru Nadeždu. A najednou, za jeden jediný týden, poté, co se její dcera narodila, lidé totálně otočili. Najednou už to byla matka. Najednou vlastně ona nic neudělala. Najednou by asi neměla úplně dostat trest smrti provazem. Najednou se lidi začali to otáčet, začali sepisovat dopisy, začali podepisovat petice, aby byl Hildě její trest zmírněn, aby prostě ten trest smrti nedostala. Mezitím, mimochodem, zvýšili trest ubohému Janu Veselému, protože po dovršení 21. roku už byl brán jako dospělý, nebyl to už mladistvý, a zdvojnásobili mu trest na 6 let odnětí svobody. Takže nakonec si odseděl 6 let místo těch 3. Všichni začali psát dopisy prezidentu, takže Masarykovi. Masarykova kancelář dostala záplavu dopisů nejen z Česka, ale také i ze zahraničí. A Masaryk souhlasil, takže 31. ledna v roce 1925 změnil Hildě její trest z trestu smrti na 15 let těžkého žaláře. Opět s tím, že každého 3. září bude sedět v temné komoře, aby mohla přemýšlet nad tím, co udělala svému muži. Trest si Haniková odpikávala v ženské věznici v Řepích u Prahy a po porodu v tom roce 1924 tak poměrně dost dlouhou dobu ležela v nemocnici, protože se zotavovala z operace z těžkého zánětu prsu. Nicméně se z toho nakonec dostala, doktoři ji označili, jako že už je způsobilá a může zase zpátky do vězení. V září v roce 1925 přišel trošičku zajímavý obrat, protože Haniková začala žádat o obnovu procesu. Našla totiž údajně prý dopis z roku 1923, který napsal její manžel Karel Hanika s tím, že souhlasí s rozvodem. Nevím ty sice jako v čem by ten jako měl, co by to mělo změnit na tom celém rozsudku, když nakonec stejně ho nechala zabít. Ale prostě žádala o obnovu svého procesu, navíc začala házet veškerou vinu na svou matku. A buďme úplně upřímní, já bych tomu jí docela věřila. Nejvyšší soud v Brně její odvolání nicméně zamítnul, takže seděla stále dál. Její obhájce, doktor Štěpán, za ní ještě bojoval, žádal o milost prezidenta, která údajně měla snad být schválená. Nicméně Haniková se jí nakonec nedožila, protože zemřela ve věznici. Zemřela na jaře v roce 1927 na tuberkulózu, což mimochodem v té době bylo velice časté. Možná vás napadá, co se stalo s malinkou Nadeždou, dcerou Hanikové. A tohle bylo trošku zajímavé, protože si ji osvojil právě obhájce Štěpán. A starali se o ní. Bohužel velice brzo pan Štěpán zemřel, takže nakonec ji víceméně vychovávala jeho manželka a jako vlastní. Navíc také pan Štěpán nechal na vlastní náklady tělo Hildy odvést a pohřbít na ústřední hřbitov v Brně. A to 1. května v roce 1927. A ta úplně poslední zajímavost, kterou jsem zmiňovala na začátku, se týká otce Hildy Hanikové. Já jsem vám říkala, že byl umístěn v roce 1913 do Ústavu pro chorobomyslné, protože údajně měl trpět nějakými záchvaty a postupnou paralýzou. Během soudního řízení vyšly takové zajímavé detaily a informace právě na Františku Charvátovou s tím, že by teoreticky mohla svého muže otrávit. Vypadalo to na otravu arzenikem. Nakonec tedy tělo pana Charváta exhumovali a testovali, zdali náhodou to tělo, rakev či i ta zemina kolem dokola neobsahuje nějaké toxické látky. Tohle se nikdy nepotvrdilo, nicméně, když se lékaři dívali na stav lebky pana Charváta, v oblasti malého mozku nalezli malou krejčovskou jehlu.
ta se nám tam normálně jako nedostane, že náhodou. Takže vypadá to, ačkoliv tohle nikdy nemohlo být fyzicky prokázané, vypadá to, že milá Františka Charvátová se nějakým způsobem snažila svého muže zabít. Vypadá to, že je možná ve spánku, nějakým způsobem bodla jehlu do hlavy. To by pak vysvětlovalo, proč měl ty záchvaty a postupnou paralýzu. Jestli je to pravda, tak je to teda pěkná mrcha, jestli to tak můžu říct. Takže tohle byl příběh Hildy Cecílie Hanikové. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like. Nejsem si úplně 100% jistá, zdali to bude úplně poslední video letošního roku, anebo jestli ještě jedno video vmáčknu před koncem roku, uvidíme. Já se nechci úplně sedět u natáčení a editování během vánočních svátků, snad mě pochopíte. Takže pokud se neuvidíme do konce roku, přeji vám nádherné Vánoce, strávené pokud možno v klidu, a pokud možno se s celou svou rodinou. A přeji vám, ať se vám splní všechny vaše přání a ať se sejdete právě se svými milovanými a samozřejmě jako vždycky bezpečný a pěkný konec roku. Dávejte na sebe pozor, jako obvykle. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, možná už v roce 2023. Mějte se krásně a zatím ahoj!